Tak, dobrý den. Já začnu trošku netradičně, začnu krátkým příběhem. Jak říkal pan Maceček, byl jsem tady už loni. A když jsem tady byl loni, tak jsem vám povídal o aplikaci generické umělé inteligence v průmyslové aplikaci. Ukazoval jsem vám to na konkrétním produktu, který jsme vydali na trh z rodiny platformy Datatalk a jednalo se o produkt AI Alarm a Notify. A po přednášce ukazovali jsme, k čemu by tenhle produkt šel využít, pro prediktivní údržbu, pro pomoc manuálami, pro dispečery. A po té přednášce byl poměrně velký zájem, kontaktovalo mě poměrně hodně lidí, s kterými jsme probírali ty use casey. A vlastně končilo to vždycky stejně. Všichni se ptali, povězte nám, kde to máte naaplikovaný, chceme to vidět, chceme vidět, jak to funguje, jak se to používá a jestli to, co říkáte, je opravdu pravda. A já jsem rád, že tady můžu být o rok později, abych vám mohl říct, že to, co jsem vám říkal před rokem, že jsem nekecal, že opravdu to jde. Nicméně za ten rok jsme si užili poměrně trnitou cestu ten produkt dotáhnout. A dneska bych vám rád ukázal dvě zajímavější reference z průmyslu, z využití generativní umělé inteligence. A mělo by vám to poměrně hezky ukázat, k čemu takovýhle produkt jde využít a kam se ta technologie posouvá. Jinak za ten rok se toho událo hodně. Umělá inteligence se naučila řešit mnoho věcí, které ještě před rokem neuměla. Takže jsem rád, že můžu říct, že mnoho věcí, na které jste se ptali loni, jako třeba automatické hledání ve schématech a podobně, dneska už téměř umíme. Takže myslím si, že i pro vás bude to využití zajímavý a pojďme na to. Jestli můžeme chviličku bez. Určitě, tak já si to tady jenom přepnu. Tak ono to nejde vůbec. No, je to super. Takže to je někde problém v počítači. Promítání. Tak možná zkusíme. Jo, to bude tady jinde než. Jo, výborně, tak aspoň takhle. Ukážu vám dvě praktické aplikace. Jo, už to jde. Výborně, děkuji za opravu. Já rozumím víc než PowerPointu, tak všem se omlouvám. Ukážu dvě. Jedno je poměrně zajímavá reference, kterou jsme dělali nedávno, je to ohledně využití AI v podnikovém hlášení. A to druhé je AI jako tunelový asistent, to je poměrně rozsáhlá aplikace, tak tam se to stane zajímavé. Takže pojďme na to. AI podnikové hlášení rozhlasu. Já jsem to vybral jako poměrně netypickou aplikaci, kde by nás využití AI vlastně nenapadlo, ale to využití je vlastně velmi pěkné. Jedná se o to, že ve výrobě mají dlouhou kontinuální linku, kde ta výroba jede kontinuálně, nesmí se zastavit a když dispečer přijde na nějaký problém, tak do podnikových rozhlasů nahlásí, jaký problém vznikl. A dochází k tomu, že je tam hodně zahraničních pracovníků, kteří špatně rozumí, to znamená v rozhlasu není rozumět to, co se děje. Takže to, co jsme udělali my, vlastně ke každému mikrofonu jsme připojili Mac Mini, který dělá automatický překlad, detekuje hlas a na základě hlasu umí dělat překlad do textu. A to, co ten dispečer říká, automaticky promítáme na velké průmyslové televize, které jsou všude ve výrobě. To znamená, to, co ten dispečer řekne, automaticky všichni ve výrobě vidí, co řekl. Tohle byl první krok, druhý krok byl samozřejmě automatický překlad, protože tam mají hodně Filipínců, hodně Poláků, to znamená automaticky to, co ten dispečer řekne česky, se přeloží do angličtiny, případně do polštiny. No a samozřejmě, když se ta aplikace nasadila, tak to, co bylo nejvíc problematické, co jsme řešili, tak sprostá slova, takže doplňovali jsme filtr z prostých slov. Nás to teda potěšilo, protože lidová slovesnost je obrovská, to znamená, vím, že máme na léta práci jenom na filtr z prostých slov, takže tady se asi udržíme dlouho. Nicméně ta aplikace funguje poměrně pěkně a možná zajímavost, proč jsme použili Mac Mini, i když je to do výroby, jde o to, že je to průmyslový, nebo je to počítač, který je poměrně levný, ale má velmi dobré vlastnosti z hlediska výkonu pro běh umělé inteligence. Mimochodem, použili jsme jich 5 tady ve výrobě a koupili jsme je těsně předtím, než je Apple teďka přestal dodávat, protože na tu umělou inteligenci je používá každý. Takže dneska už je problém toho Miniho koupit. A druhá aplikace, tunelový asistent, to už je taková trošku vážnější aplikace, vážnější téma. Jedná se vlastně o tunelového asistenta komplexu tunelů Panenská Nebouches na dálnici D8. A zde jsme řešili 3 klíčové oblasti.
Jednou z ní je export, že jsme vlastně vytvořili experta přes dokumentace a před předpisy. V tom tunelu je potřeba řešit poměrně hodně situací a na všechno jsou pravidla. To znamená, do toho systému jsme nahráli desítky tisíc stránek dokumentů a ten systém se umí velmi dobře vyznat v dokumentaci, umí v ní velmi dobře vyhledávat a dávat vám okamžité odpovědi. A ta největší výhoda, kterou já tam asi vidím, je, že umí kombinovat ty dokumentace do sebe. To znamená, umí se automaticky podívat do požární zprávy, do softwarového projektu a zároveň do manuálu pro čerpadlo. A všechny tyhle věci vám spojí dohromady. To znamená, ušetříte stovky hodin v nějakém hledání v dokumentaci. Samozřejmě primárně pro co ten systém slouží, je rychlé řešení krizových situací, to znamená pomáhá dispečerům a policistům v případě krizových situací, jako je požár, nehoda v tunelu nebo nějaká nečekaná událost, a kde s tím začínáme čím dál tím víc experimentovat, je jako asistent údržby. Ten systém samozřejmě ví, co se v tom tunelu děje, ví, jaký jsou stavy toho tunelu, ví, kdy se co opravovalo, má k tomu veškerou dokumentaci, takže velmi dobře může fungovat jako asistent v údržbě. Jak to pak vypadá, nechci jít moc do detailu, tak ukážu jenom konkrétní příklad. Tady se pak můžete podívat, ten dotaz je třeba typ. Je to z předminulého týdne, takže je to opravdu reálný, je to screenshoty z reálného systému, kde jsem se ptal, jaký je stav tunelu. Systém je automaticky řekne, máte 23 aktivních alarmů, žádný potvrzený, to znamená, bylo by potřeba se na to podívat. Já se ptám, co je za problém, a jak vidíte, ten systém mi nehlásí jednotlivý alarm po alarmu, ale udělá mi velmi pěkný shrnutí, takže já na první pohled vidím, jaký dochází problémy. Automaticky mi to shrne i třeba podle typu tunelu a podle typu poruchy. A já se kouknu třeba a říkám si, hele, tohle mi přijde dílní čerpací stanice, minimální tlak v potrubí, tak se na to podívám, takže se na ní zeptám a řeknu, co ta čerpací stanice, k čemu se používá. A tady vidíte tu výhodu, že ten systém má opravdu k dispozici všechny data o tom tunelu, nejenom ty živý data, s kterými jsme teď mluvili, ale umí to krásně spojit s tou dokumentací. To znamená, vytáhne mi, k čemu se ta čerpací stanice v tom tunelu používá, řekne mi vlastně, kde všude může vzniknout problém, když nefunguje. A samozřejmě umí automaticky to spojit i s těma alarmama, na kterých jsem se ptal předtím, což mi i řekne, kde může vzniknout problém. To znamená, ta umělá inteligence nám tady krásně spojí ty data z dokumentace, s živými daty, s alarmy a umí v nich kontextuálně hledat. Takže za mě tohle je ta největší přidaná hodnota, protože pokud máte velký systém, kde toho je opravdu hodně, tak ten dispečer už nemá čas a nemá sílu v nějaký krátké době se k těm informacím dostat. Trošku ukázka z praxe, jak jsme to dělali. Tady je specifika v tom, že se jedná o kritickou infrastrukturu, to znamená, ty data nemůžou jít nikam ven, jsou teda jenom lokálně, to znamená, museli jsme postavit lokální server. Pro vizualizaci se používá Factory Talk View SEčka a pod tím je několik Control Jigsů PLCček. My teda jsme napojení přímo na PLCčka, ten projekt je poměrně velký, zpracováváme přes 11 000 tagů a přes 5 000 alarmů. A jak jsem říkal, tisíce stran dokumentů. Když jsme to tehdy koukali, když se to dělalo v papírové formě, tak toho byla plný kufr oktávky a ještě se to tam nevešlo. Takže jenom pro představu, kolik ty dokumentace zhruba je. A co jsme řešili? Řešili jsme integraci s Factory Talk View, tam se nám to povedlo velmi hezky zintegrovat, kde vlastně ta aplikace je součástí Factory Talk View, takže ten dispečer vlastně nepřichází do jiné aplikace. V rámci toho jsme řešili integraci automatické přihlášení, to znamená automaticky umíme přebírat přihlášení z Factory Talk View ohledně uživatele. A na co jsme tam naráželi primárně na problémy, je samozřejmě běh velkého jazykového modelu, když musí běžet lokálně. K tomu jsme museli použít poměrně výkonný server. Vybrali jsme ho výborně, co se týče parametrů, všechno nám fungovalo dobře, jenom co jsme si třeba neuvědomili, když ten server přišel, tak byl neuvěřitelně hlučný. Takže když ho pak kolegové nastavovali, tak v tom kanceláři nikdy nebyl a museli jsme to dělat na dálku, protože to bylo fakt, jak když startuje raketa. Samozřejmě hodně jsme řešili spolehlivost odpovědí, to byl takový ten největší problém, aby ten generativní umělá inteligence vám odpověděla a aby ta odpověď byla fakticky správně. Takže to je asi nejsložitější u takovýchhle systémů, zaručit tu spolehlivost a zaručit to, že to funguje. Takže máme několik metodik, které využíváme k tomu, aby opravdu ten systém odpovídal na základě faktů a ne, aby si nevymýšlel, aby nehalucinoval.
Takže to je jenom malá ukázka, bohužel čas je hodně limitovaný, takže dál nepůjdu, ale kdyby vás to zajímalo trošku víc a vůbec vás zajímalo téma umělé inteligence v průmyslové automatizaci, tak ve spolupráci s kolegy z Controltechu jsme pro vás připravili seminář. Předpokládáme, že jich bude více a přednáším to já a kolega Tomáš Glabazňa. Je ten seminář na 4 hodiny a dozvíte se více do detailů, vlastně kde se umělá inteligence dá použít, kde to dává smysl, kde to smysl nedává. Dozvíte se, jak Rockwell Automation využívá umělou inteligenci ve svých produktech a na konci uvidíte praktickou ukázku toho, jak se to dá použít v praxi a jak si nastavit ten projekt a začít na něm pracovat automaticky. Takže to je krátká info ohledně generické umělé inteligence. No a já jsem pak měl pro vás připravený skvělý nový produkt, který máme, a to je Datatalk Real-Time Dashboards. A když jsem na něm začal pracovat, tak jsem dostal e-mail od Petra Mikšovského. A když mi Petr Mikšovský pošle e-mail, tak já se vždycky koukám. No a tím pádem jsem vymyslel, že vám ukážu dneska něco jiného. Tohle mi poslal Petr v době, kdy jsem dělal prezentaci. Já jsem se na to kouk a vlastně je tady noticka od Rockwellu, že by zákazníci neměli připojovat PLCčka přímo do internetu. A protože hodně řešíme bezpečnost, já jsem v automatizaci už skoro 30 let, tak jsem si říkal, sakra, to není možný, proč by někdo připojil PLCčko přímo do automatu, když o ty bezpečnosti se bavíme opravdu jako dlouho. Takže jsem se na to trošku kouknul a podíval jsem se, a když se podíváte vy, tohle je stav někdy z minulého týdne, když se podíváte, tak v tuhle chvíli přímo Control Logicsy a Compact Logicsy, tak máme víc než 3000 zařízení na světě, které jsou připojené přímo do internetu, na který si můžu šáhnout, nahrát si z nich projekt, anebo si vzít jiný projekt. Uklidním vás, v České republice jsou to jenom 3 firmy, takže kdyby se to týkalo vás, tak se můžete podívat tady na ten nástroj, zadat si tam, co hledáte, a můžete se podívat. Ale já jsem je tam naschvál nezvýraznil, abych tady někomu nedělal špatnou reklamu, takže samozřejmě většina je Severní Amerika. Takže trošku uklidním, já jsem nad tím pak přemýšlel a říkal jsem si, proč by tohle někdo dělal, a našel jsem spoustu dobrých důvodů, proč se tohle může stát. Samozřejmě může to být, chci programovat PLCčku na dálku, chci se dostat k datům, chci dělat dashboardy. Pro všechny ty řešení, nebo pro všechny tyhle ty problémy, existuje jednoduché řešení. Takže já jsem udělal jenom takový rychlej průlet toho, jak se všechny tyhle ty věci dají řešit, tak aby nemuselo to PLCčko být připojení online. Máme něco, čemu říkáme OT IT Gateway, a je to platforma, která vám odděluje OT technologie, to znamená PLCčka, senzoriku, lokální systémy od IT sítě. Je to velmi snadné řešení, je to krabička, kde na jedné straně strčíte automat do internetu a z druhé strany máte druhou ethernetovou síť, kterou připojíte do IT. Tenhle systém vám oddělí ty sítě, zajistí vám bezpečnost a zajistí vám přenos těch dat. To znamená, na jedné straně rozumí tomu, jak si povídají PLCčka, protokolům, a z druhé strany zase rozumí IT síti, takže není problém vzít data z PLCčka a poslat je třeba do SAPu, do Grafany, do Microsoft Power BI, kamkoliv potřebujete po firmě. Takže jenom taková krátká ukázka, že to řešení může být opravdu jednoduchý, snadný, na pár kliků a instalace v řádu minut. No jak by se to pak řešilo s touhle krabičkou ty různý problémy, tak třeba chci programovat PLCčka na dálku, zase velmi jednoduché řešení, dám si tam krabičku, využiju třeba My Access a mám bezpečný vzdálený přístup, kde se můžu na svoje PLCčka bezpečně dostávat odkudkoliv, můžu je programovat, můžu dělat diagnostiku, můžu upravovat. Další příklad, chci se podívat, co se pokazilo, zase můžu použít například nástroj, který jsem tu ukazoval loni, Alarm Notify, a zase mám bezpečně oddělené sítě, takže na jedné straně mám nějaký problém, který vznikl v PLCčku, z druhé strany automaticky dostávám notifikaci formou SMS-ku, e-maily, WhatsApp zprávy, cokoliv, co mě napadá, a přes telefon nebo přes počítač se můžu podívat, k jakému problému tam došlo. Další příklad, chci vidět reporting, zase můžete použít nástroj třeba Connect Log a Report, který na jednu straně se připojí zase k PLCčku, stahuje historické data, a na druhé straně dostáváte reporty formou PDF nebo Excelu.
Druhá varianta, zase říkám, chci vidět dashboardy, chci vidět stav výroby linky, zase můžu použít třeba produkt Real-Time Dashboards. Z jedné strany mám živý data z PLCčka, z druhé strany mám velmi snadno řešitelné dashboardy, všechno na pár kliků. Samozřejmě, pokud použiju to, co jsme říkali na začátku, naši krabičku Datatalk OT IT Gateway, můžu tyhle data zrcadlat do jiných systémů, to znamená, pokud ve firmě používáte třeba Grafanu nebo Microsoft Power BI, zase můžete vyčítat data z automatu, dostat je do Grafany, ale bezpečnou formou. To znamená, máte pořád oddělenou OT a IT síť. Stejně tak, pokud potřebuji data dostat třeba do ERP, do MES systému, jako je třeba SAP nebo ABRA nebo jiný systém, nebo lokální ERPčkový podnikový systém, zase může to udělat snadno touto formou. Já bych tady rád jenom ukázal ještě krátkou referenci, jenom než ji ukážu, tak jenom chci dát vědět, že to, že potřebuji dostat data ze svého automatu z PLCčka je validní požadavek. Budeme ho řešit čím dál častěji, ale je potřeba dělat to bezpečně a dělat to tou formou, aby byla zajištěna nějaká konzistence dat. Takže je těch řešení na trhu několik, můžete využít hodně způsobů, jak to dělat, ale vždycky bezpečně a nikdy ne, že bychom připojili PLCčko přímo do internetu. Tady je pak krátká ukázka, jak to může fungovat v praxi, takže využití OT IT Gateway ve Škoda Auto. Tohle je projekt, který jsme dělali společně s firmou Service Control, který dodává vozíky. Tady pak vidíte třeba, jak vypadá vizualizace. A tyhle vozíky jezdí ve Škoda Auto a Škoda Auto má poměrně hodně striktní požadavky na IT systém. Takže tam jsme to pak řešili touhletou formou. A jak vidíte, v každém vozíku je umístěna OT IT Gateway, která na jedné straně vyčítá data ze Safety Logicsu v vozíku a na druhé straně je připojená pomocí Wi-Fi do IT sítě Škoda. A přes MQTT broker posíláme data do vizualizace a posíláme data do nadřazených systémů. Přes tu sítě jsou ty vozíky povelovány, to znamená, řeší se přesto i real-time řízení. A OT IT Gateway tady zajišťuje bezpečnou konektivitu mezi IT sítí Škoda a mezi standardní technologickou sítí, která je ve vozíku na úrovni Safety PLC. To znamená, tady je hezky praktická ukázka, jak to třeba může vypadat ve Škoda Auto. No a to je za mě všechno. Moc krát děkuju. Kdybyste měli nějaké dotazy, určitě si mě vyhledejte. Sedím tamhle vzadu u stolečku. Určitě, kdyby vás cokoliv zajímalo, tak dejte vědět. A jedna z těch oblastí, kterou se zabýváme dlouhodobě a máme s tím poměrně hodně zkušeností, je opravdu sběr dat a ten přenos dat do jiných technologií, do jiných sítí bezpečnou formou. Takže určitě, kdyby tohle téma bylo pro vás zajímavé, tak se ozvěte a určitě se o tom můžeme pobavit. Děkuji za pozornost.